I když den otevřených dveří na gymnáziu a střední odborné škole byl určen hlavně pro děti a jejich rodiče, kteří zkoumají, kam jít dál na studia, přesto byl velmi zajímavý i pro toho, kdo se přišel do školy podívat jen tak, aby zjistil, co je tady nového. A to byl asi i můj případ, jenže jsem měl to štěstí, že jsem hned u vchodu potkal studenta kvarty Miroslava Rosu, který mě celou školou provedl a přestože byl zrovna čtvrtek, byl pro mě stejně důležitý jako pro Robinsona jeho přítel Pátek. Tak, dobrý den, vítejte v gymnázium a SOS Hostiné. Jmenuji se Miroslav Rosa, jsem z kvarty a provedu vás touto školou. Tohle je nově zařízená učebna. Původně byla ve vedlejší místnosti, ta se předělala na jazykovou učebnu. Takže učebnice, podle kterých teďka učíme, takže to je pro starší studenty a tady to je tady pro mladší studenty a pro doplňkového materiálu. A tady teda naše nová jazyková učebna. Dobrý den. Dobrý den. Tak Čata vám představí naši jazykovou učebnu. Učebnu jazyku, učí se tu němčina, taky český jazyk, tady jsme si angličtina a připravili jsme si nějaké aktivity, které zabaví studenty, třeba roční období, ale i osobnosti a pohádky bratří Grimmů a čísla, tady si to můžete dát studenti vyzkoušet. Já jdu učebnu číslo 12, což je hudební výchova a už tady můžete slyšet, že je to v průběhu. Tak jsme se dostavili do učebny biologie a tady vidíme projekty. Jeden z základních projektů bylo, že jsme odlovili vodu z potoka a teďka se můžeme kouknout na živočichy, které žijou v potoce. A hýbus? Na šivce, můžete vidět. Skumavce. Tady jsou takový čistší. Vidět vodoucha stříbřetýho, to je pavouk, který loví ve vodě a žije poblíž vody. Zkouším to zachytit. No, ale jo. Musí vidět oči, že jo? Oči a hlava hrůčů. A pak ještě tady máme plaštěnku. To se tam mějte oči, to je velká velká plaštěnka, takže tam není nic vidět celý mikroskopem. Teďka budeme vstupovat do učebny fyziky, kde budeme mít na téma voda živá. A to bude speciální v tom, že tam uvidíme 9 povídek, které budou o vodě a fyzice. Tady to máme povídka o smutné žárovce. Tak děkujeme. Já se snažím.
Teďka jsem v učení číslo 5 a tady se kouknu na zahraniční praxe. Jak jde vidět na tabuli, tak tentokrát to bude o Německu. Tak, dobrý večer. Já bych vám teda chtěla pozvat, aby se shlédli víceméně, jak probíhaly praxe v Německu, která proběhla asi před měsícem. Byli jsme ve Walsburg-Jengen, na jeho Německa, k hranicím se Švýcarskem. Každá studentka pracovala v jedné třídě a měla na starost jedno až dvě děti, o které se staralo. Většinou ty děti byly i postižené tělesně, většina dětí moc nemluvila. Tak, tady to už je Rheinblick, Laufenburg, to je asi tři stanice od Walshutu. Tady taky pracovali teda tři studenti. Toto zařízení má tři patra a v každém patru pracoval jeden ze studentů. Paní učitelka Lucie Jiříková měla se svými studentkami připravenou pěknou prezentaci z praxe v Německu. Studentky pomáhaly jak v ústavu pro postižené děti, tak v domovu pro seniory. Připravena byla i praktická ukázka péče o ležícího klienta, a to samozřejmě v němčině. Dobré ráno, paní Weberová. Guten Morgen. Dobré ráno. Haben Sie gut geschlafen? Vyspala jste se dobře? Ja. Ano. Und haben Sie Hunger? A máte hlad? Ja. Ich bringe Ihnen etwas zu essen, ja? Dám vám něco k jídlu, ano. Postel dát, víš? Tak, odemřu ten pusu. Schmeckt es? Na to? Nein. Ne. Augen? Oči. Gesicht? Obličej. Hals? Krk. Prsa. Bauch. Břicho. Hrdna. Paže. A po této praktické ukázce péče o klienta se podívejme do další třídy, kde se studenti zabývají vodou. Tady to je chemická část projektu jménem Voda živá a tady se dozvíme, jak si můžeme koukat na vodu z chemického pohledu. A nakonec tady máme železo. Samozřejmě to je jenom železo v prášku, tady to, a to rozpustitelný není ve vodě. Ještě tady máme sůl a to víš, to sůl je ve vodě rozpustná. A cukr. Tak, takže si vezmeme 1,5 gramu jodu a 1 gram hliníku, dá se to na jednu železnou mističku a tato směs bude reagovat s vodou, že začne se to škvařit a následně to udělá fialový kouk. A co to vlastně, z čeho se to skládá, nebo jak je složení? Hlavní složení je Herkules a voda, také barvivo a bauxit, pokud se nepletu. Borax. A tady to už je starší, takže je to solidní tvar převážně. Ale předtím to mělo takovou vlastnost, že se to dalo takhle ze strany na stůl a ono to až na zem staklo. A co všechno se vyučuje na střední odborné škole? Tady jsou vlastně ty obory, které se vyučují tady na té škole, což je třeba sociální politika, psychologie, to se tam hlavně zabírá, psychika člověka, různě jakoby povahy a tak. Pak tady máme praxe, třeba chodíme na praxi do pečovatelského domu. Vůbec jako řádný takový ještě to bylo. Tady se nacházejí SEO-testy, což jsou jakoby předtesty k tomu, že pokud byste se chtěli přihlásit se na gymnázium, tak tady máte možnost si vyzkoušet, jestli na to máte.
Nedávno byl výlet do Anglie, který byl sponzorován Evropskou unií. 70 studentů tam jelo zadarmo. A tady v učebnici číslo 3 se můžeme kouknout, vlastně, kde byli a co prožívali. A co jste tady vytvořili, Honzo, co jste vytvořili? Jsme vytvořili mapu Spojeného království spolu s obrázky navštívených míst. Tak a říká se tomu teda projekt? Anglické stopy. A tak připomeň nějakou stopu? Tak to máme například Brighton, nebo Bílé útesy, Beachy Head. Byli jsme byli v Londýně dva dny, takže tam je spousta památek. Na Stonehenge jsme byli. Stonehenge. Tady jsme byli v Salisbury Cathedral, což je katedrála, ve které se nachází Magna Charta, její kopie, která je v podstatě vytetovaná na kůži. Poslední den jsme byli v Londýnu a tam to bylo nejbohatší. Navštívili jsme třeba Tower Bridge, Big Ben, London Eye, nebo Buckingham Palace. Byli jsme v anglicky mluvících rodinách a dojížděli jsme v podstatě, z toho zájezdu jsme dva dny dojížděli do školy, do Brightonu, což byla židovská škola, kde jsme se zdokonalovali tři jazykové schopnosti. A ten, asi ten zážitek byl pozitivní, měli jsme počasí, jsme měli krásné, takže jsme spokojeni. Jsme před učebnou číslo 2 a zde se dozvíme, jak naše předkové jedli a více okolo toho. Dějepise na gymnázium a tady to jsou ve vyšších ročních sníh. Je to kamení? V tom prvním poradím, že to je kov. A i v dnešní době si to hodně používá. Co to máte tady na tom stole? To měli stravu na den rakouští vojáci v roce 1866. A vlastně si vždycky mohli vybrat buď mouku nebo chleba. Ty mouky si ho pak udělali, dostávali hovězí maso, my ho máme tady v plechovce, anebo pak luštěniny, rýži, mouku, cibuli, nebo pepř, pak nějaký tuky, sůl, mohli si vybrat i tabak, a kořálku, víno, nebo pivo, a kafe taky. No a podle toho se měl ten mince. No a jmenovala se, byl to panorámy. A stej se. Tohle to všechno budeš vědět, až budeš chodit na gymnázium. Jsme v učebnici číslo 1, adresa různě anglické spisy, což budou spisy o tom, co se v té době dělo. Jakým způsobem se teda tady ty anglické listy vyrábí? No, to jsme se přihlásili na příjezdem do Anglie na tento projekt a po příjezdu pán učitel po nás chtěl, aby jsme sepsali nějaké články o tom, co se nám líbilo, co nás zaujalo, buď architektura, nebo holky samozřejmě nakupování, kde jsme byli na různých výletech, třeba ve Stonehenge, na křídových útesech. My jsme to panu učitelovi poslali, on to zkontroloval a jinak a teď to děláme, jsme zrovna dělali ten, už to dáváme jakoby dohromady, sloupky, fejetony, máme tam i fiktivní rozhovor, který provedl pan Baklík s jedním tím jakoby strážcem v Tauru. No jinak teď jsem dodělal zrovna jeden ten ještě článek o křídových útesech, protože se tam byl jeden pán, který byl v obleku a byl tam s ním kaplán, ale nedozvíme se, o co tam prakticky šlo, jestli mu rozmluvil sebevraždu nebo něco takového. A výsledkem teda bude nějaký jakoby časopis? Nebo výsledkem budou jakoby noviny, no, pro studenty, kteří v té Anglii nebyli, aby si mohli přečíst, co tam bylo, kde jsme byli a takovéhle věci. Doufám, že se vám naše škola líbila. Pokud chcete vědět víc, posuňte sami a přijďte se podívat. Tolik tedy můj čtvrteční průvodce gymnáziem a střední odbornou školou Miroslav Rosa a jeho závěrečná slova nepatřila pouze mně, ale vám všem.